Zdarec sranec, právě sleduješ video za 300 000 odběratelů a já hodně dlouho přemýšlel, co speciálního bych měl natočit, protože už od začátku se snažím, aby speciál byl speciálem a nejen obyčejné sračkové video s nadpisem speciál, na které lidi klikají ze zvědavosti, jak to bývá u některých youtuberů. Problém však spočívá v tom, že skoro nikdy se nezavděčíte všem. Ale pak mě to napadlo. Co tady skáčeš jako pizza? Hraješ na skovku? Ty hňupe? A já myslel, že už jsi z toho chlastu oslepnul. Ne, zatím ne, pojď polez nahoru. To je škoda. Já vím. Málem jsem si vyrazil dech. Radši mi pověz, kdo mi krade ze špajsky ten zasraný rum. Včera večer tu byla nějaká parta motorkářů. Sebrali si flašky, karton startek a vysrali se ti do vany. Kurva, to mi říkáš jen tak? Seber se, jdem na výlet. OK, dámy a pánové, takže vítejte v GTA 5. A sami jste to slyšeli? Je potřeba si zajet! Dražo sousedství, vyřešit si pár sporů o lahev rumu a pár hoven v naší vaně. Nastup ty zablešenče smradlavý s muchama na hlavě přilepený. Ještě jdeme pro nějaké zbraně, uniž tu plachetnicu s tím tání kurva na moře a ne tady sa jebat, kde si popouští ty idioty. Šup sa sem, yeah! Teď jsem si rozjebal, vole, lakeť. Zdravím, pane, potřebuji nějaké zbraně, aby jsem vyprášil kožich mým sousedům. Tady to tu kuličkovku si nech, já potřebuji něco pořádného, tady to mě daj. Jaký kokot za nás zavolal policajtu? Honem se potřebujeme jít zašit, já se zašiju jak kapsa, vole, na teplákách. Tak a tady budem potichu, aby na nás nedošli. Ale jak uvidí tu moju plešinu, tak bude zle. Honem, co ty chceš, chceš bombastika? Dobrý den, už jsem tady zas. OK, máme nějaké zbraně a vyrážíme do tábora motorkářského jim zatočit s kokotama a s vajcama o 360 stupňů tam a zpátky. To bude tanec. Zebereme tohoto prvá. Dostane zrovna jednu mezi polovičky. A už leží, už sa gúla v kaluži. Kdo z vás neukradl ten rumex? Já tady se vama zatočím jak s jojem. Yeah, vytřídím ajne cvajne. Grillex, rozjebaný, už si neopečete ani rohlí, koši. Tak, vezeme si tady nějakou motorečku a obhážeme to tady našima lepivýma, samolepícíma bombastikama. A vyhodíme to tady do povětří. Další bombastik, ještě jedna zbývá. Kde to je, kurva, teď jsem se malem rozjebal o zeď. Tak, tady. A je to všecko. Mějte se tu fanfárově, za chvilku tady bude pěkně horko. Bim prásk! No, vítaj. Stav se teda. Jo. Tak jsem tady, pane. Já se musím ještě. Tak a teď si dáme challenge. Dobrý den, pane Stene, co jste nám dneska Ahoj, přinesl? Já tě vítám. Mám tady hnilé rybičky, které jsou ze Švédska, je to jejich národní pochutina, lebo je to národ asi úchyláků, tím se omlouvám Švédom. Tohle je zakázané v některých bytech ve smlouvách otevírat, že to je prej něco strašného, když se to otevře. Je to jako dodatek ve smlouvě, který oni musí podepsat, že tady toto tam nebudu žrat. Jdeme prostírat. Já se bojím. Je tam. Už je to tady. Je tam. Už je to tady. Ty pičo. Drž to jo. Už to cítím, kámo. Hnilá rybina, kurva. Už to cítím. Rybináček. Ještě to bude jebat. Kdo to bude jebat? Já nevím, ne. Já se bojím, ale. Už na to nevím, to je zasvíjené, kurva. To je operace. Už je mi na nic, vole. Je taky. Yeah. Když se na to netěšíš asi, nebo co? Dobrý kýba. Jo. Už budeš blud? Ne. Yeah. To ne, kámo, to ne. Ještě se mrská, ty vole. Myslím, že ty příbory po tom můžem taky vyhodit, vole. Jestli ty můžeš vyhodit celý pokoj do lupu.
malinký filetek jenom pro tebe. Malý fileťák. Žer. Je to maso. Peťo, běž do. Je to hnus, ale dělej, vole, musím poblu. Ojo. Jemu se navaluje. Hej, rup. Daj si trošku ikér, vole, tady. To jsou jako, vole, co to je? Tož malé plody, vole. Mrtka, no, to prostě, no. Ne. A zdraví. Je normálně, když kmotr sumec lekne. A mého bylo, víte, vole, pes vám to donese, no mě ke stanu. Tak toto je ono. Možná ještě horší. Polozgil rybu. To nebudu vyhazovat kam ani popelnit, co to musíme hodit někam na sběr, na sběrný dvůr zakopat. Musí zakopat 5 metrů hluboko. Rychle prehrtnu. Seru ti na to, kámo, tady. Jdu na prdele. Jdu preč. A máme tady vlog, ve kterém si povíme 10 faktů, které o mě vy, diváci, ještě nevíte. Takže za prvé, nikdy jsem neměl nic zlomeného, kromě srdíčka. Za druhé, jako malému mi bouchla petarda v ruce, protože jsem byl malý šulin a čekal jsem, až se ta petarda rozhoří, aby se mu vyhodil do vzduchu a vybuchla ve vzduchu. A vybuchla mě místo toho v ruce. Za třetí, absolutně nenávidím, když mi někdo cizí bere z čepice hlavu. Absolutně nenávidím, když mi někdo cizí bere čepici z hlavy. To má chuť vodat, kurva! Za čtvrté, v 8. třídě jsem propadl, lebo jsem kokot. Za páté, nikdy v životě jsem neměl horské kolo. Měl jsem jenom bikros, dětské kolo a potom jenom freestyle BMXka. Ale za to jsem měl na bikrosovi takové barevné připínáky do špic a když se to točilo, tak to tvořilo krásnou duhu a byl jsem frajer. Za šesté, nesnáším, když holka oslovuje slovem vole. To je to nejhorší, co může být. Takže pokud jsi zrovna ta slečna, o kterou se já snažím, tak mě začni oslovovat vole a máš vystaráno. Za sedmé, v životě jsem neviděl film Avatar. Ani mě to neser, jak jsi přerostlý skurvení žmoulové, co se motají za kým asi ocasama a propojují se jak kokoti. Co to je? Za osmé, neumím pískat. Ani na prsty, ani na jazyk, ani na zuby, ani nijak. Nejde mě to. Rypáček téměř neštěká. Za těch 5 let, co ho máme, jsem ho slyšel štěkat maximálně 10krát. A za desáté, ze Stenem jsem se seznámil na pálení čarodějnic z roku 2007 v naší rodné vesnici. Pamatuju si tu chvíli doteď, protože jsem mu tam chválil jeho první hip-hopovou píseň. Kurva, teď jsem si rozkráblo komálem. Tak! A to by bylo všechno pro tenhle vlog. Každopádně jeden z faktů, který jsem vám tady řekl, byla lež. A váš úkol je poznat, který to byl a tipnout si to dole do komentáře. Pro tento vlog se loučím a letím dál. Píšu tady tyhle pičoviny, pití teče proudem, díky že jste kurva podpořili, nakopnu tu show, aby se vám nohy podlomily, takže dávej bacha, protože jedu teprve z poloviny, stačí jeden panák a cítím se svěže, uvolním se a problémy nechám běžet, takže neřeším nic, je mi dobře, zavírám oči a zmizím pryč od všech haters, pro vás mám prst prostřední, zajímá mě, když se vám v hlavě rozední, mám hlad jako přestávce polední, mrdá mi v hlavě, ale to se přece o mě ví, to se ví, tento track promění podnebí, složil jsem přísahu, že nikdy nebudu poslední, do té doby, než mě odveze služba pohřební, se budu bavit, tak mi pověz, co chceš víc. Nejsem tady na rok ani na měsíc, žádný trendy, vždycky jsem měl to svý a nevěřil bys mi, kolik úsilí musíš do hry vsadit, abys byl aspoň trochu uznaný. Nejsem tady na rok ani na měsíc, žádný trendy, vždycky jsem měl to svý a nevěřil bys mi, kolik úsilí musíš do hry vsadit, abys byl aspoň trochu uznaný. Dokonalost. Mrknem na komenty. Že já se na to nevyseru.
OK, takže toto byl můj skromný speciál za 300 000 odběratelů. Já doufám, že se vám líbil, pokud se vám líbil, tak podpořte. Byl by se moc rád, kdyby se na tomhle videu objevilo přes 30 000 lajků, protože takový rekord jsem ještě u žádného videa netrhl. Takže to můžeme zkusit. Plus dole v popisku máte odkazy na všechny sociální sítě, jako je Twitter, Instagram, Facebook, Snapchat. A je tam taky odkaz na dnešní livestream, který se koná v 19.00. Pokud se ale na tohle video díváš někdy později než 16.4., tak už tam bude odkaz pouze na záznam. Dále v popisku taky najdete odkaz ke stažení písničky, kterou jsem speciálně pro tohle video udělal. A v neposlední řadě tam taky najdete odkaz na zakoupení těchto limitovaných triček, které jsem měl počas celého tohle speciálu. To by bylo, myslím, že tak všecko. Já se s vámi loučím, díky za slednutí a čus kundus. Here we go.